Vidíme, kde před dvěma lety kopali slávista Hiský tedy na hřišti. A rozhodčí Graham Barber zahájil druhý poločas velice důležitého zápasu o první místo ve třetí kvalifikační skupině o postup na mistrovství světa. Česko-Dánsko tedy zatím 0-0. Ale já si myslím, že to, co říkal Pavel Kuka před malou chviličkou, že naprostá pravda, že Honza Koller osamocený je tam moc a že kdyby tam byl větší tlak na tu obranu, že by spíš povolila a přišla by ta druhá vlna, kde máme velice dobrý hráče, ale takhle je to takový otržený. Tak teď se vysunul mezi Jana Kollera a Vladimíra Šmicra na hrot Tomáš Rosický, Pavel Nedvěd. Přesně to, co říkal Ladislav Vízek před malou chvílí. Němec za obranu, krásně. Ale tam reklamuje Pavel Nedvěd ruku. Tak já si myslím, že to tam bylo velice nečistý, my to uvidíme ze záznamu. Tak pojďme na tu inkriminovanou situaci tady. Centr Jiřího Němce, tam skáče Pavel Nedvěd. Ano, jednoznačná volejbalový zákrok Stiga Testinga. Tak to si myslím byla obrovská chyba anglického rozhodčího. Tak jak jsem ho chválil, tak teď musím říct, že kde nechal oči, protože to byla jasná penalta. Tím si myslím, že nám hrozně ublížil. Stig Tefting, spoluhráč Milana Fokala a UEFA Lušiho z Hamburgu. Obrovský bouzlivák na hřišti, jinak otec tří dětí a skromný v civilu. Teď zařídil skutečně jasnou situaci v pokutovém území a volejbalovým zákrokem sklepl balón. Bohužel Grahama Barbera to nechalo ledově klidným jako Angličana. Bohužel, já si myslím, že byl od té situace moc daleko a právě proto to neviděl, protože jedině tak si to vysvětlím, že to prostě neviděl. Tak možná, že to nabudí český národní tým. Se hráči tak zdravě naštvou. Pavel Nedvěd teď burcuje své spoluhráče. Žene Jana Kollera opět dopředu, mezi něj zabíhá znovu Tomáš Rosický, k němu zabíhá, stahuje se tam i Poborský, nalevo Šmicr. Jan Koller našel Karla Poborského, ten se uvolnil. Pochválíme Tomase Sørensena, který začal na britských ostrovech stáží v Manchesteru. Ještě jednou Jan Koller, Karel Poborský. Bohužel tam nebyl před Sørensenem nikdo z našich, který by dorážel. Dobrá obraná práce Helvéga, který se ocitl na trávníku a bude se kopat proti Srníčkově brance. Trenér Chovanec tedy ponechal stejnou sestavu i do druhých 45 minut. Tady. Možná malé přistrčení Tomase Helvéga. Martin Laursen. Mabel ale jenom ke Gravesenovi. Tady nový muž na hřišti, Martin Jürgensen. Sam Tefting. No a znovu v pokutovém území hlavička, do které se dostal Martin Jürgensen, byl tam přikryt Milanem Fukalem. Teď Rosický krásně posílá Karla Poborského. Toho křižoval Martin Laursen a bude se jenom kopat od dánské branky. A myslím si, že to opět nabralo trošku dobrý otáčky jako první poločas, takže stále je se na co dívat, takže fotbal je to nesmírně zajímavý.
pozicí oslaví Karel Poborský 29. narozeniny. Určitě by si přál k němhle narozeninám dát gol. Jak víte, na nový rok přestoupil z Benfiky za 2,5 milionu dolarů do Lazia a stal se spoluhráčem Pavla Nedvěda. Jinak ve druhém poločase se na Letné citelně ochladilo. Myslím si, že ručička teploměru je pod bodem mrazu. Nicméně trávník velice dobrý. Na to, jaké v Praze panovalo počasí v uplynulých dnech, je hrací plocha ve výborném stavu. To se určitě na hřiště se asi vymlouvat nemůžeme. Znovu zlobí hosté v podání Denise Romedála, u kterého byl teď Jiří Němec a svou zkušeností vybojoval balon pro český tým. Takže to bude práce pro golmana série A. V Brešči je Calcio a Vlasrnička, který hraje dnes svůj jubilejní 40. zápas za národní tým. Tomáš Votava, bývalý fotbalista Dukly, Sparty a teď už Mnichova 1860. Mně se prostě zdá, že Dánové jsou strašně rychlostně vybavení a u toho balónu jsou dřív a nám to dělá prostě obrovský problémy. Navíc skutečně vynikající výkon nejenom obrany, ale také záložní řady. Romedal, Tevkin, Gravesen, teď už místo Grunkiera, hraje na levém kraji téhle zálohy Martin Jürgensen. Tak rozehrávat bude Tomas Helvék, pilíř obrany AC Milan, který kopal v italskému Dine a po 6 letech odešel do Milána a v dnešním zápase Helvék samozřejmě má těžkou pozici, protože musí jistit Romedála, který svými výpady hodně odkrývá ten pravý post dánské zálohy, ale zatím to dělají velice dobře. Pavel Srníček teď musí s míčem hodně daleko. V evropské části kvalifikace nedostal ještě Pavel Srníček branku. Tevting. Nedvěd, Šmicer. Dobře vyvezl míč a tentokrát Zuči Barber odpískal proti Sørensenově brance. Vladimír Šmicer hraje svůj 48. zápas a 18 gólů. Znovu tyhle souboje se dali čekat. Jana Kolera a Martina Laursena, dvou největších dlouhánů v týmech. A tady 195 cm výšky v podání Tomase Sørensena, 24-leté jedničky. Jeho velký rival v brance Jesper Christiansen sedí v Glasgow Rangers jen na lavičce. Teď si myslím, že anglický rozhodčí mohl chviličku počkat. Já myslím, že začal poměrně dost chybovat a doplácíme na to bohužel my. Josef Chovanec. V záběru naší kamery těsně u lavičky českého týmu, ale znovu okamžitě z první Romedal posílal dopředu Tomasona. Heinze. Heinze ho fauloval. Milan Fukal.
tady faul Milana Fokala na hráče, který má v Eindhovenu už 6 titulů a jeden slavil v roce 1990 s Josefem Chovancem, který byl spoluhráčem tohoto muže. Teď už Jergensen, ale narážečka naštěstí na Sanda nevyšla. A znovu souboj dánské čtyřky Martina Laursena a české devítky Jana Kollera. No a Tomasson je teď sám před srníčkem. Obrovská šance Dánů. 56. minuta a teď jsme tedy ten první kvalifikační gól mohli dostat jako malinu. A je dobře, že se nevyplnilo přání tvoje, že Tomasson je kanonýr mužstva Norska, protože tohle to si myslím, že by měl proměňovat. Už první poločas měl náběh teď, takže je to jenom pro nás velký štěstí, že se to otřelo o břemno. Tak podobná situace a průnik jako Vladimíra Šmicera teď podání Tomassona na stejnou branku. Jandál Tomasson mohl dát 10. gól ránské reprezentaci a dohnat tak nejlepšího střelce Ebe Sanda. Nestalo se, je to dobře a rozehrávat bude Radek Bejbl. Bohužel Fukal nevyskočil po souboji s Haňcem na ten balón. Díváme se na Milana Fukala, který se vrátil na Letnou, kde byl jednu sezónu a nejlépe střílejícím obráncem ligy. V Hamburku sedí na lavici, říká si o místo v sestavě. Přišel za 108 milionů korun ze Sparty. Tak na začátku 58. minuty opět obecenstvo burcuje český národní tým, ale ten zatím jakoby hledal tu svoji tvář, tu svoji kombinaci. Prostě to je vidět, ta dánská rychlost nám dělá neuvěřitelné problémy. Já jsem strašně překvapený rychlosti dánských hráčů. Tak teď Jürgensen trošku zahnal Henriksena. Gravesen faulován. Pavel Nedvěd se mu za to omluvil a se díváme na Tomase Gravesena a Pavla Nedvěda. Kteří si to ještě vysvětlovali, Gravesen s Nedvědem. Heinze. Jiří Němec teď přikryl Romedála, ale jeho přihrávka skončila u Teftinga, který naštěstí neocentroval. Německu kopal Tefting za Duisburg, než začal hrát za Hamburg. Bundesliga má bilanci 93 startů, dal 5 gólů a zahrává většinu standardních situací Operovi a háže, jak jsme viděli v prvním poločase, velice dlouhé auty. Laursen. Sandovi tady už Jiří Němec, ale tady není nikdo. Jen René Henriksen. Šmicer. Nedvěd si pomohl rukou. Graham Barber byl velice blízko. Bohužel při tyhle ty ruce byl blízko. Měl být takhle blízko před chvíličkou a asi bychom kopali penaltu. Tak první čtvrt hodinu máme za sebou. Očekávaný nápor českého týmu se zatím nedostavil. Pavel Srníček a jeho centr na Kollera, ten okamžitě Šmicrovi. Ještě to zkoušel k Nedvědovi a Jan Heinze, jeho vynikající obraná práce. Teď mám pocit, že dostane Milan Fukal druhou žlutou kartu a to znamená další stop v kvalifikačních zápasech, ale
Vladimír Šmicer i Milan Fukal vysvětlují panu Grahamu Barberovi, že to bylo přes balón. Já si myslím, že Láďa Šmicer se svojí angličtinou mu to zřejmě vysvětlil, že to tak nebylo, ale nicméně žlutá korta to byla. Tak já myslím, že mu chytil trošku nohu, že tam šel dost ostře do tohoto souboji, takže... Každopádně žlutá karta pro Milana Fukala, takže po Radku Bejblovi druhý hráč, který chytil v tomhle zápase druhou žlutou kartu a nebude moc nastoupit v příštím zápase. To znamená shodou okolností v Kodani proti Dánům na jejich trávníku. Znovu Tefting, tentokrát přešel přes Rosického i přes Bejbla. Milan Fukal už si teď bude muset dávat velký pozor. Takže v tom příštím kvalifikačním zápase nám bude chybět společně s Řepkou už třetí defenzivní hráč, Bejbl, Fukal a Řepka. Tak, teď dostal žlutou kartu pro změnu Thomas Graveson z Evertonu, který si také rozumí s rozhodčím Barbrem v rodné angličtině. Jan Koller znovu nevyhrál hlavičkový souboj s Martinem Laursenem. Tomáš Výfaluši, Tomáš Votava. Jan Koller a tentokrát v souboji s Helvégem. Nedvěd. Vynikající pas na Šmicra. Ještě Poborský, ale ten centr Karla Poborského nebyl k nikomu, jenom k Martinu Laursenovi. Další obrovská šance a znovu v hlavní roli Vláďo Vladimír Šmicr. Bohužel, a můžu vám říct, že se mě to docela dost smutně komentuje, protože tři velké šance spálil Láďa. I když teď to neudělal zas tak nejhůř, prostě ten brankář mu to zblížil, ale můžu slíbit všem divákům, že jim za to Vláďovi vyčiním. Nedvěd a ještě tentokrát levačka liverpoolského záložníka Vladimíra Šmicra. Ten míč tam dobře propasíroval Pavel Nedvěd, kdy natáhl Tomase Serencena, ale ta dorážka neměla přesnost. ...16 354 diváci se přišli podívat na páté vystoupení českého národního týmu v téhle kvalifikaci a na první vystoupení tady na Letné. V téhle kvalifikaci zatím gol neviděli, ale zdá se, jakoby český tým teď pomalu zvedal hlavu a vytvářel si trochu tlak. Tak je to přesně kopie prvního poločasu, kde jsme taky do 20. minuty působili matným dojmem, pak jsme se po těch šancích probudili, je to stejný. Já myslím, že ještě nějaká šance přijde a že ten vytoužený gol snad dáme. Ano, tak tohle by měl být zákrok na žlutou kartu v podání kapitána dánského týmu Jana Hajceho na Karla Poborského, je to tak. No, není o ničem, o čem diskutovat. Tak standardku bude zahlávat Pavel Nedvěd po tomhle zákroku. Ten míč proletěl pokutovým územím, nedostal se k Janu Kollerovi. Tomáš Votava teď spíš takticky fauloval, aby mu Denis Romedál neutekl. Tady se díváme na Tomáše Votavu, který skutečně ve vynikající formě, které teď hraje v Německu, měl velké problémy s achilovkou, měl velké problémy se svaly, měl velké problémy s kolenní chrupavkou. Tady Pavel Kuka, který se připravuje na střídání na Letnou.
na trávník, kde se mu velice dařilo v derby, kdy Spartě dal v tom nádherném derby, které skončilo 4-4, 3 góly. Tak uvidíme. Teče Maseru. Milan Fukal. Rosický přišel později k míči než Henriksen. Fukal si to zopakuje, dlouhý out na Jana Kollera. No a znovu Jan Koller prohrál souboj s Martinem Laursenem. Kolikáté už dnes. Tomáš Rosický to udělal velice dobře teď v souboji s Henriksenem. Koller, Fukal, Babel. Chtěl mít za obranu, ale tam nebyl nikdo, takže se bude kopat od dánské branky v 67. minutě a teď už se objevilo to střídání. Pavel Kuka, ze hřiště půjde Vladimír Šmicr, který spálil několik šancí. Běhal, snažil se, střílel. Tak uvidíme, jestli Pavel Kuka bude mít větší štěstí. Nastupuje ke svému 83. zápasu v reprezentaci. Tady na Letné to má rád, jak už jsem vzpomínal, jeho zápas. Nejlepší střelec Slávie z 10 góly v 15 kolech. Já si myslím, že je to dobře, že je to typický hrotový útočník. Dal tady 3 góly, že dostal správně šanci, protože Láďa přece jenom spálil ty 3 obrovské šance. Postavení mimo hru. A znova pozdě zvížené, dal nám jezdí šanci a pak to zvedne. Ano, přesně tak, na druhé straně Filip Šárp odmával a Graham Barber bohužel odpískal. Podívejte se ještě jednou. Ano, postavení mimo hru to asi bylo z největší pravděpodobností, ale vidíte, jak dlouho, no i když bylo to tak na hranici, ale stejně Filipu Šárpovi trvalo dlouho, než zvedl ten žlutý praporek nad hlavu. Pavel Kuka. V Německu 50 bundesligových gólů. S Kaiserslauternem titul a pohár. Na český titul Pavel Kuka se Slaví stále čeká. No a Dánové samozřejmě se teď budou snažit co nejdéle držet míč na svých kopačkách, ale nevynechají ani jednu příležitost zaútočit. Teď v podání kapitána Jana Heinzeho. Votava. Znovu Gravesen, který hraje s hroznou chutí, s nádherným přehledem a je takovým hecířem Dánů. V 69. minuta na Letné jsme stále ještě gól neviděli, teď nepřesný odkop Pavla Srníčka, za který se omluvil svým spoluhráčům 51letý kouč Morten Olsen, který kopal jako hráč v Molenbeeku a v Anderlechtu, končil v Kolíně nad Rýnem, rozhodně spokojen. Pavel Nedvěd. Našel Kollera, ten přiťukl Kukovi, ten mu vrátil! Koller! Ještě Pomorský! To snad nešlo ani zahodit. No tak já nevím, co nám na to říct, že už i po Láďovi Šmicrovi to chytá i další hráče, tohle to byla obrovská šance. Já myslím, že si to měl asi Karel zastavit a nedávat z jedny, protože mu to přece jenom malinko skočilo, ale myslím si, že tohle to už se nedá říct ani šance, to už byl prostě gól. Tady nám odpustil teď Barber postavení mimo hru Kollera. Když tam vybíhal jeden z Dánů, takže zřejmě nedošlo k postavení mimo hru, ale každopádně Karel Pomorský sám před prázdnou brankou. Obrovská šance, tak pojďme. Koller teď zastaven Laursenem naprosto čistě. No tak myslím si, že už na šance asi na ty větší vedeme a gól stále ne a ne přijít.
Když by se naši teď chytli, protože ta akce byla velice rychlá na jeden dotek. Tudy zřejmě vede cesta za dánskou obranu. Probudili se i fanoušci. A vidíte tu rychlost Jana Heinzeho v 38 letech. Jergensen. Odzbrojil ho Tomáš Votava. Milan Fukal bude vhazovat na konci 71. minuty. Koller v souboji s Gravesenem. Gravesen teď obešel Poborského. Šmicra, ale naštěstí už si ten míč dal příliš daleko od nohy. No už Šmicra myslím ne, protože ten už tam není. Poborského a Rosického. Tak teď právě Tomáš Rosický, ale přihrál Pavlovi Kukovi přeci jenom trošku na paty. Tomáš Votava a zřejmě dlouhý míč. Trenér Josef Chovanec a samozřejmě má starosti. Helvék ještě stačil přitupnout po zemi Gravesenovi, Heinze. Srdníček. A tady je volný Tomáš Rosický na levé straně. Koller, Pavel Nedvěd. Souboj s Helvégem upadl, ale hraje se dál. Tefting, Gravesen. Tomasson. Na toho si musíme dávat veliký pozor. Tomáš Votava i Jiří Němec to zvládli na jedničku. Opět je vidět, že Dánové jsou velice rychlí. Prostě v rychlosti nás jasně dneska přečívají. Fukal hned první, chtěl na Jana Kollera, ale toho tentokrát místo Laursena ubránil Henriksen, který teď vyráží k rychlému protiútoku. A to je stoper Dánů. To svědčí o úžasném sebevědomí dnešního mužstva Dánska, protože... Ale myslím si, že teď bude chybět malinko vzadu. Kuka a jeho přihrávka na Poborského, u něho je Heinze. A Heinze ubránil alespoň na chvíli Karla Poborského, který teď přenechá míč Milanu Fukalovi, který zřejmě dlouhým autem pošle míč do pokutového území. Na Laursena se odrazil míč po tom hlavičkovém souboji s Janem Kollerem na další rohový kop. Pátý rohový kop českého národního týmu bude zahrávat Tomáš Rosický. A běží 30. minuta druhého poločasu. Josef Chovanec. Tomas Ehrensen a pozor na